Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 15.5. a svůj svátek slaví Žofie. Takže všem Žofiím, Žofkám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví též Žofie nebo Žofia, takže i slovenským Žofkám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například český písničkář, textař a skladatel Tomáš Klus, nebo také skotský tenista Andy Murray, a nebo také anglický multiinstrumentalista a skladatel Mike Oldfield. Takže i jim dodatečně všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video jak českým, tak i slovenským Žofkám a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!